Čau, jmenuji se Mira Kakao a právě sleduješ Dopin. Nebylo to kvůli skateboardingu, bylo to kvůli práci. Přijeli jsme sem vlastně tenkrát pracovat na stavbě. No a pak to vlastně začalo, no. Jelikož jsem už v té době skateoval, takže první místo, které jsem navštívil, byl Stalin. Další místo, které jsem navštívil, byla právě tady Štvanice. A zde jsem asi třeba, dejme tomu, 10-15 let skateoval, no. Jo, já jsem přesně čekal, že se tady k tomuhle vrátíme. Ano, je to 6 let zpátky. Bohužel situace byla taková, že nejsem příznivcem Martina Peka. A během celé neděle jsme tady s partou a s lidma vlastně tribuny hejtovali celý den Martina Peka. Vyústilo to vlastně v situaci, kdy mě nějaký pán chytnul za tričko, rozškubal mi tričko a já jsem bohužel pána schodil o 2 tribuny dolů. Jsem rád, jak to skončilo, pánovi se nic nestalo. Až potom jsem se vlastně dozvěděl, že to byl otec Martina Peka. V tu chvíli mi docvaklo vlastně, proč tady ta situace vznikla. Jsem rád, že všechno dopadlo bez problémů. Víc asi už v této chvíli nemám, co bych tomu dodal. S panem Pekem jsme se sešli, omluvil jsem se mu, ne kecám, nesešli jsme se, měli jsme se sejít, ale bohužel k tomu nedošlo a omluvil jsem se mu. Dělám s jedničkou, dokážu postavit barák od základu po střechu. Baví mě to, jsem spokojený. Momentálně tenhle rok mám nějakou vizi, nějaký plány do budoucna budou. Uvidím, co a jak se to vyvine. Tak momentálně jezdím desku 8.1, flip, Luano Matrix, desky Independent 144. Ložiska Independent, šroubky Independent a kolečka, jezdím soket 54. Po každý ne, akorát je to 2 roky zpátky mečer. Myslím si, že ano, nejsem si teď úplně jistý. Kdy mistrovství ovládl Jirka Houka a bohužel jsem s výsledkem nebyl spokojený. A nejhorší vlastně na tom bylo to, že jsme seděli na té tribuně a v tu chvíli jsme viděli pana Lankaše, jak jde k porotě. Aha, bohužel výsledky dopadly tak, jak dopadly. Bohužel, no. Tam prostě nebylo o čem mluvit. Prostě Jirka Houka vyhrál mistrovství a za mě mistr. O téhle otázce jsem přemýšlel docela dlouho, protože jsme se teď o tom nedávno bavili. A můj první skate byl od kámoše jménem Krtek. Tyjo, za desku jsem tenkrát dal snad 200, byla to deska bez gripu. Tracky jsem tam narval, myslím, že z nějakého pennyboardu. A bohužel takhle jsme začínali, no. Jezdil jsem na tom cca 2 měsíce, než jsem si mohl dovolit lepší skate. A ten byl bohužel z Lidlu, no. Až potom se trošku nějak ty obzory zlepšily a mohl jsem si koupit skate ze skate shopu, no. Takže ty začátky nebyly úplně lehký. No. Jako nemám proti tomu nic, no, ale
už to není prostě to, co to bývalo, no. Už i u nás v České republice to vidíš, jak ten skate vlastně tu komunitu rozděluje, no, takže... Hele, nedíval jsem se třeba na olympiádu, no, asi tak ti to povím, takže... Ale poslední dobou mě hrozně baví Řeporyje. Je to fakt jeden z nejlepších parků podle mě v Čechách, no. Jako Štvanice už ztratila svý kouzlo, bohužel, no. To by se musela postavit o patrový Štvanice a opět by byla na prvním místě Štvanice, což tak není. Takže říkám na první místo, já stavím Řeporyje. Jsou tam bedny, raily, od velkých věcí, pomalý, prostě všechno. Svítí se tam, dá se jezdit do 10 do večera. Myslím si, že v létě tam budeme moc grilovat, takže nemá konkurenci. Hele, já piju asi jako víceméně po práci, no, takže jako já už když jdu vlastně na spot, no, tak mám v sobě dvě pivka, což mě baví a je to super. Já neříkám, že si to pivo nedám. Pro mě je to top, no, jako upřímně už se mi párkrát stalo, že když jsem byl úplně na sračku a nemohl jsem ani chodit, tak jsem dal svůj nejlepší hillflip jako v životě, takže nevím, no. A trik? Hillflip, varhel. Bezkonkurenční triky pro mě. Jo, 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 tak to byla dobrá party, to byla dobrá party. Ano, pan kněz. Jo, povedlo se to, no. Já nevím, jako, co bych k tomu víc dodal, no. Party v Bowlbaru jsou asi za mě poslední dobou nejlepší, chodím tam rád. Dobrý lidi, dobrý pivo. Čihy, Janička, nemám co bych vytkl. Bowlbar za mě, nejlepší bar v Praze. Haha, jo, už několikrát se mi stalo, že jsem ty schody lezl po 4, no. Mám to domů 10 minut a šel jsem to třeba 2 hodiny. A kolikrát se mi třeba i stalo to, že jsem usnul před Bowlbarem, no, že mě čihy vlastně budí, no. Hej, kakao, vstávej! Ty bogo, no samozřejmě, no, i takový situace se tam stávají, ale známe to asi všichni, že jo, takže. Nechal bych si vytetovat Martina Peka a hodil bych pod to fuck off.